Takhle to vypadalo v Šimkových Serech na začátku týdne. Město ve spolupráci s technickými službami a dobrovolnými hasiči za pomoci vypůjčeného sněžného děla zasněžují část stráně u Gajerových kasáren. Zasněžovalo se v době, kdy bylo nejpříznivější počasí, a to, jak dlouho bude stráň v Šimkových Sadech využívána, záleží čistě už jenom na přízni počasí, tomu nelze poručit. A tady už vidíte, kolik Hradečanů se přišlo sněhové radovánky užít. Bobovalo se, sáňkovalo a radost ze sněhu neměli jen děti, ale i jejich rodiče, kteří neváhali v mnoha případech sjíždět kopec s dětmi. Hradečané vnímají tuto aktivitu města pozitivně. Já si myslím, že určitě pro ty děcka to je výborná záležitost. Zvlášť tady v Hradci, kde moc nesníží, tak si to aspoň užijou. Také jako souhlasím s tím snižováním, je to pozitivní věc. Umělému zasněžování letos město Hradec Králové přistoupilo ve své historii vůbec poprvé.